Vážení přátelé, vítejte na plesku 6. května 2024. Máme tedy ranní vysílání a od mikrofonu vás zdraví váš Vladimír Franta. Moderátorka Tománková v partii spovídala 5. května 2024 prezidenta Václava Klause a zmínila výši peněz, které z EU do ČR přitekly. Mají o bilion korun. Tím je míněna ta částka za všechna léta našeho členství. Václav Klaus na to reagoval slovy. Ta suma není nulová, ale nepřeceňujme ji. Ta suma, o které se pořád mluví, je za celá ta léta a je řádově kolem půlky našeho státního rozpočtu za jeden rok. Že by to spasilo čr, to ne. Ale ta propaganda, která tu je, je fatálně lživá. Neříká se, co do EU platíme jsme blízko tomu být čistými pláci. Jestli rozumějme peníze z EU byly použity nejlepším způsobem, já vidím v EU financované cyklostezky rozhledny na místě, kde není nikam vidět lyžařské sjezdovky, kde se musíte odpichovat, aby to vůbec vedlo dolů. Byl jsem na nich na všech, znám ty rozhledny, kde vidíte na jednu stranu, protože za vámi je hora. Lidé u nás velmi podceňují takzvané kofinancování neboli spolufinancování. Čím je, rozumějme, členská země chudší v HDP na hlavu, tím míra spolufinancování je nižší. Protože Čer je z postkomunistických zemí nejbohatší, máme největší stupeň spolufinancování. Ke každé věci, ke které EU přispívá, my přispíváme kofinancováním. Konec citátu. Za plesk to interpretuji tak, že když se Unie rozhodne něco u nás zafinancovat, my se na tom finančně tudíž spolu podílíme. Otázka zní, zda se celkově financují vždy přínosné věci. Prezident Klaus dále hovořil o tom, že unijní dotace jsou u nás původcem korupce. Prezident hovořil také o byrokracii s tím u nás spojené. Apeloval na moderátorku, že určitě i ona nechce být dotována, ale že je lepší si vydělávat peníze samostatně a sám si o nich pak také rozhodovat. Moderátorka připustila, že dotace se staly terčem kritiky Nejvyššího kontrolního úřadu. Tak, a nyní malé okénko pro vaše pobavení, dámy a pánové. V přehledu československých dějin v dílu 3 se na stránce 97 píše: Cituji. Velkou starost působily Tusarově vládě tež otázky hospodářské. Státní finance byly v katastrofálním stavu. Státní rozpočet na rok 1920 vykazoval 2 665 405 korun Deficitu. 12. prosince 1919 byla zavedena k dosavadním daním ještě jednoprocentní daň z obratu spojená s desetiprocentní daní z prodeje luxusních předmětů. Sám buržoázní národhospodář English nemohl popřít, že je to, citujeme, největší daň, která snad kdy uložena byla a která snad kdy uložena bude. Konec citace. Historie. Tolik ranní vysílání plesku, dámy a pánové, byl s vámi váš Vladimír Franta a pan Klaus zde byl nazýván prezidentem. Proto, protože prezidenti nepřestávají prezidenty být tolik na vysvětlenou, mějte se báječně a slunce v duši všem lidem dobré vůle na zemi.